Dobrý den, milé dámy, vítejte při sledování další Supermámy. Pro mě ten dnešek začal nějakým strašným chaosem, takže jsem ráda, že už teď tady sedím ve studiu, že si vás užiju, že si budu užívat všechny své hosty. Takže vy, kteří chcete třeba zazpomínat na období, kdy se vám narodili děti, ať už se narodili předčasně anebo normálně, tak máte možnost, protože o tom všem si teď budu pohledat už za malou chvíli s naším prvním hostem. Jak už jsem říkala, teď si budeme chvilku vzpomínat na to, jaké to bylo, když se nám narodilo miminko, jaké to bylo, když nám ho poprvé ukázali, anebo také o tom, když se všechno stalo o něco předčasně a narodili se děti o něco dřív, než by bylo úplně standardní. A na to teď tady budu vzpomínat s naším hostem a tím je Lucie Žáčková, výkonná ředitelka zapsaného spolku Nedoklubko. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste přišla dnes už vlastně se čtyřletou Elou, ale před 4 lety to nebylo úplně tak nejrůžovější. Kdy se vám Ela narodila? Tak Elinka se narodila předčasně ve 25. týdnu těhotenství. Zachránili nám ji u Apolináře tady v Praze. A bylo to takové hodně komplikované, protože ten porod přišel velice náhle. Ze dne na den v podstatě, dá se říct. Protože jinak to těhotenství jsem měla úplně takové bezproblémové a nic. Fakt jsem se snažila dělat všechno tak, jak by maminka nebo těhotná žena měla dělat, takže tohle by mě v životě nenapadlo, ale opravdu Elinka přišla na svět ze dne na den, takže jsme se velice rychle museli s tou novou situací nějakým způsobem smířit a být tady pro ní, takže bylo to takové náročné. No, asi když se toto stane některé ženě, tak v tom začátku je asi zmatená, v podstatě vůbec neví, kam by sáhla po informacích, ale vy jste taky byla v této situaci vystavená a obrátila jste se na Neoklubko. Nedoklubko. A Nedoklubko, které vlastně sdružuje tyto všechny informace a vy nám teď o nich budete povídat. Ano, je pravda, a že... Ela jde uklízet. Tak to má být. Evinko, posaď se tady. Posaď se hezky. Takže čemu všemu se Nedoklubko věnuje? Tak to Nedoklubko, taková primární věc, kterou bychom chtěli, a myslím si, že to byl i ten prvotní záměr, proč Nedoklubko vlastně vzniklo, je, aby ty maminky, které takto porodí a nevědí si rady, aby věděli, kam pro pomoc, aby si mohli vyhledat naše webové stránky, jednoduché www.nedoklubko.cz, aby věděli, na koho se mají obrátit, aby věděli, že vlastně po celé republice, nejen v Praze, působíme a jsme tady pro ně a pomáháme, jak to jen jde. Teď nevím, je toho spousta, takže Nedoklubko není cokoliv. Jenom o tom, že jsou to malí děti, ale je to taky psychická stránka maminek, kterou vlastně nějakým způsobem můžete nevím, pohladit a nějakým způsobem uklidnit, že se všechno dá zvládnout. To jsou všechno věci, kterým se Nedoklubko věnuje. Ano, ano. Je to tak, protože my v Nedoklubku, to jsou koordinátorky a ženy, které stejně tak jako... Já ti vezmu tu židličku a máma se ti dá na klín, jo? Jo, aby jsme se o tom něco dozvěděli. Děkuju. Tak. Tam máte mikrofon, tak na druhou stranu, super, a můžeme povídat. Tak ona je to trošku hyperaktivnější, to bývá dost častý jev u těch předčasně narozených dětiček. Takže ty naše koordinátorky jsou to většinou také maminky předčasně narozených dětí a vědí, co potřebovali tenkrát, když se ty děti jim narodily. A to vlastně předávají dál těm maminkám, kterým se narodí ty děti. Združujete dnes informace, aby se dostali tam, kam mají. Přesně tak. Já vím, ale že Nedoklubko je velmi aktivní a že kromě této aktivity, o které jsme si teď povídali, máte ještě projekt Mami. Mámy pro mámy. Ano, to je projekt, který vznikl zhruba před 4 lety a stále funguje a je v plném proudu. Vede ho úžasná naše koordinátorka Míša Lískovcová a celou tu dobu v podstatě. A je to takový projekt, který vlastně oslovuje maminky, babičky, různá mateřská centra třeba, nebo domy seniorů a tak. A oni všichni vyrábějí vlastně různý takový dárečky povzbuzující pro ty maminky v těch neonatologiích. A probíhá to tak, že vlastně oni je posílají nám a my je potom dál distribuujeme prostřednictvím tady těch našich koordinátorek, jak už jsem u nich mluvila, na ty centra, dáváme k ním ještě takové cedulky povzbuzující s tím, že taky máme narozené dítě předčasně, aby se s tím dokázali nějak stotožnit, aby věděli, že v tom jakoby nejsou sami a že mají tu podporu v nás a že se na nás můžou obrátit.
že jsme tady prostě pro ně zkrátka. Jaký byly pro vás ty prvotní informace, když jste se do Nedoklubka nějakým způsobem dostala a vůbec jste ho našla? Co vám dělalo nejlíp jako na duši, že jste zaprvé mohla sdílet tyhle ty příběhy a nebýt v tom sama, anebo tam byly konkrétní situace, které, když jste si přečetla, byly pro vás tím takovou cestou? Ano, půjdu, takhle se vydám, protože jsem to předtím nevěděla a teďka děkuju právě Nedoklubku, že mě na tu cestu přivedla. Je pravda, že třeba co mě hodně pomáhalo a co vím, že i takhle maminkám a maminky hodně oceňují, je právě to sdílení těch příběhů, které ty maminky sdílejí, máme i na webových stránkách. A já si vzpomínám, že jsem hledala všechny příběhy dětí, které se narodily v 25. týdnu a dřív. To znamená, měli třeba tu porodní váhu těch 700 gramů nebo 600. A to, co jsem věděla, to jsem jakoby hltala a potřebovala jsem vědět, že to taky zvládli, že už prostě jsou velký, že to všechno překonali, protože v tom inkubátoru, když vám leží to miminko, tak to je taky hrozně pomalu, to utíká ten čas, hrozně pomaličku, oni po 100 gramech přibývá, po 50, po 100 gramech denně a je to taková houpačka nahoru dolů, že nikdy nevíte, co bude ten další den, jak to všechno bude to dítě zvládat. A takže to hodně, hodně mi pomáhalo vlastně ty příběhy a to, že nejsem první, kterýmu se dítě narodilo. 25. týden, to je podle mě hranice života a smrti. Tady se to všechno dobře dopadlo. Elu tady máme sebou. A řekněte mi, kdy jste začala cítit trošku pevnější půdu pod nohama? 27., 28. týden. Jejda. Já myslím prvotní takový... Když se tak na to vzpomínám, tak první věc, která byla pro mě fajn, kterou jsme hrozně oslavovali, bylo, když ona se zpátky dostala na tu svoji porodní váhu, kterou měla, takže měla 730 gramů, na kterou se škrábala asi 14 dní zpátky, protože pak ještě zhubla samozřejmě. No a potom to kilo, potom ty dvě, potom když nás stěhovali na intermediální centrum, to už bylo takový, a pak když jsme si ji vezli domů, no po 3 měsících, tak to bylo asi takový nejvíc. Samozřejmě nás čekalo, to jsme věděli všechno, že nás čeká spousta další rehabilitace, další různé kontroly, které třeba běžně fyziologický novorozenec nemusí podstupovat a tak, ale to už jsme dávno věděli, to už jsme dávno s tím byli smířeni a věděli jsme, takže to už byla procházka. Takže získají maminky i informace v Nedoklubku třeba o tom, kdy můžou ty jejich děti se dostat vlastně na normální vývoj, jako jsou normálně narozené děti, to znamená, jako jestli přece jenom ten vývoj je o něco zpomalenější, kdy se to vyrovná? To je spíš dotaz asi na lékaře, ale z mého hlediska... Mamko, já myslím, že klidně může jít po studiu, se projít, nám zbývá stejně už jenom půl minutka do konce. Tak... Ano. Teď jsem zapomněla to. No nic, to je úplně jedno, když se to vyrovná, ale já spíš si myslím, že je tady datum 15.6. Kašpárkování a to je pro vás taková odměna. Kašpárkohraní, ano, oslovili nás pořadatelé této akce, která se koná letos v Praze na Letné a oni chtějí podpořit neziskový nějaký sektor, vybrali si nás Nedoklubko a pomáhají nám, budeme dělat sbírku oblečení, budeme tam my všichni, nebo část nás Nedoklubka, budeme pro děti dělat výtvarnou dílnu, sejdeme se tam taky, přislíbilo nám účast nějaký lidi, kteří mají taky předčasně narozené děti, takže se na to moc těšíme. Proto i taková osvětová akce pro ty, kteří, jak jsem říkala, o těch fyziologických novorozencích, narodí se jim 3-kilový velký mimino a uvidí tam i takový inkubátor s malým miminkem uvnitř, aby si dokázali tu situaci lépe představit. My se totiž teď společně půjdeme podívat do neonatologického centra k Apolináři, kde vy jste vlastně rodila. A je to jedno z 12 perinatologických center v České republice, jestli se nepletu. Já se s vámi rozloučím a my se teď už podíváme na reportáž. Děkujeme. Mějte se hezky a nashledanou. Díky za pozvání. Mezi vybavení gynekologicko-porodnické kliniky u Apolináře patří i oddělení, které koncentruje předčasné porody pro Prahu a střední Čechy. Koncentrujeme tyto předčasné porody od těch nejnižších týdnů těhotenství, což je 22., 3., 4. týden těhotenství a vybrané případy koncentrujeme i z celé České republiky, pokud máme volnou kapacitu. 22., 3. a 4. týden je jakousi hranicí k tomu, aby dítě v případě, že je po porodu umístěno do perinatologického centra, mělo vysokou šanci na přežití. V těch nejnižších váhových kategorií, to znamená dětí pod 1000 gramů, míváme přibližně 50 až 70 ročně. Obecně nejčastější problémy těchto nezralých dětí jsou problémy s dýcháním, takzvaný RDS, ale samozřejmě těch problémů je mnohem více, které souvisí s nezralostí. Možnosti péče o předčasně narozené děti se každým rokem zvětšují a tyto děti tak mají čím dál větší šance na přežití a vedení plnohodnotného života.
Pokud bychom chtěli porovnat péči současnou, například s obdobím před 20 lety, tak se dá říci, že mnohem více těchto malinkých dětí přežívá bez závažných handicapů. A my se teď půjdeme podívat, jak probíhá Dieta Tour. A co to Dieta Tour je? Je to růžový autobus, který putuje z města do města, kde najdete výživového poradce Petra Havlíčka nebo také šéfredaktorku časopisu Dieta Petru Lamšovou. Tento autobus pomáhá všem, kteří se rozhodli zhubnout, a pokud nevědí, jak na to, tak v následující reportáži se o tom dozvíte víc. Již po páté v řadě vyjela mobilní poradna časopisu Dieta společně s odborníky na zdravý životní styl. Ti radili se správným a zdravým stravováním, cvičením a nejnovějšími trendy v hubnutí. Jsme se rozhodli, že pojedeme po celé České republice, takže jsme vyrazili do 7 měst. Navštívili jsme Prahu, Plzeň, České Budějovice, Brno, Olomouc, Ostravu a Liberec. Každý, kdo chtěl, tak se mohl přijít zeptat buď výživového poradce Petra Havlíčka nebo trenérky Zuzky Bičíkové. Mohli si přijít zacvičit na strojích. Fitness máme speciální nabídky knih o zdravé výživě. Máme tady ochutnávku různých minerálních vod a podobně. Všichni řeší nějaké problémy ohledně své váhy. Je tady velmi malý podíl lidí, kteří řeší třeba to, že potřebují přibrat nebo mají nějaké zdravotní komplikace. Takže motáme se v kolečku nadváha hubnutí neustále kolem dokola a já se snažím lidem vysvětlit, že to jednou prostě musí nějakým způsobem rozetnout změnou životního stylu, nikoli držením diet. Nejčastější dotaz je, jak mám zhubnout, co mám dělat. Takže odpověď je samozřejmě jíst, hýbat se, odpočívat a mít v pořádku psychiku. Víc tady, jako konkrétně, že bychom tady skládali jídelníčky a vymýšleli obrovská doporučení, na to prostě není prostor. Já si myslím, že obezita celosvětově je v současné době velký problém a Češi jsou na předních místech, bohužel, takže se snažíme dělat takovou jako osvětu, a protože někteří lidé třeba za kvalitními odborníky nemají možnost vyjet, tak my se je snažíme přivést k nim. Takže ta poradna má vlastně za cíl to, že učíme lidi zdravý životní styl, učíme je cvičit, zdravě jíst, a pokud mají prostě nějaký problém, tak za náma můžou přijít a my jim odpovíme na jakoukoliv otázku. Asi nejvíc otázek, tentokrát každý rok to je trochu jiný. A mám takový pocit, že lidi se začali zabývat víc než vlastně svojí vizáží, než tím vnějškem, tak se víc začínají zabývat tím vnitřkem. A týká se to i toho pohybu. Takže začíná je hodně zajímat takzvaný hluboký stabilizační systém, cviky na pánevní dno, cviky na tělesný jádro, začínají zajímat dechové techniky a hodně právě řeší takovýto prostě to jadýrko uvnitř těla. Pracujeme s takovýma jemnějšíma technikama. Vůbec to není o nějakém posilování, ale spíš opravdu jdeme víc do hloubky do toho nitra těla. Momentálně jsem byla u paní Bičíkové a hovořili jsme spolu o stylech cvičení a vyměnili jsme si informace, co se týká teda její vnímej své tělo a co se týče teda i pilates a jogy. A musím říct, že jsem hrozně spokojená, protože mi dali tak jako nový náhled na to, co opravdu chci a na ten cíl. Je to skvělý, prostě když člověk může tady takhle naživo slyšet toho odborníka a nejenom z těch knížek. To je dobrý zrovna pro ty lidi, kteří jakoby nemají povědomí tolik o tom zdravém životním stylu a můžou se opravdu tady zeptat odborníků. Každý rok se snažíme trošičku inovovat a přicházet s něčím novým. Máme společné hodiny cvičení se Zuzkou Bičíkovou, kde jsme se snažili nachystat ten program tak, abyste si nejenom zacvičili, ale odnesli si i nějakých jako 10 cviků, které si může každý cvičit doma. Poradíme i nějaký ten recept, co si doma uvařit, jak, a že to jde opravdu i v polních podmínkách i jednoduše. A my v Supermámě frčíme dál a teď si udělejte možná chvilku času, protože si myslím, že tento rozhovor, který máme teď před sebou, by některou z vás mohlo oslovit a třeba se v něm nějakým způsobem najdete. Budeme se povídat o projektu Měníme vaše životy. Je to projekt, který jsme vám v Supermámě jednou představovali. Byla za námi šéfredaktorka časopisu Moje psychologie, který tento projekt vypsal. A já už vám teď tady představím své hosty. Máme tady aktérku projektu, kterou je Tamara Janoušková. Dobrý den. Dobrý den. A má tady sebou také svého kauče.
A vy dva jste se k sobě dostali proto, protože vy jste se stala jednou z mnoha žen, kteří se do projektu přihlásili a vy jste byla vybrána, abyste mohla svůj záměr, cíl, svoje peripetie v životě dotáhnout právě tady s kaučem do vítězného konce. Co vás v životě provázelo tím, abyste se pak chtěla už nad tím životem zastavit, udělat čáru, říct dost? Já už to teď chci dělat jinak, ale nevím jak. A proto potřebuji nějakou pomocnou ruku, protože prostě mě to samotné nejde. Byl takový sled událostí v relativně krátkém časovém úseku, kde jsem v podstatě se rozhodla, že chci trošku změnit svůj život. To mělo začít rozvodem, do toho jsem podala výpověď v práci. Myslela jsem si, že to ustojím, že to bude v pohodě, ale přidaly se další věci, s kterými jsem nepočítala, které to všechno trošičku obrátily. Takže to byla nejdřív nehoda autobusu v Chorvatsku, o které se tady hodně mluvilo, při které zahynulo asi 9 lidí. A vy jste byli v tom autobuse se svým... Já jsem tam byla se svojí dcerou a se svojí sestrou Aneteří. Měli jsme to velký štěstí, že jsme teda nehodu přežili víceméně bez nějakých těžkých úrazů, ale přece jenom na tu psychiku to byl dost velký, velký nápor. Nápor, přesně tak, děkuju. No, takže to byla tahle ta nehoda, tak pak už jsem si říkala, tak teď už to bude všechno v pořádku, nicméně rozvod se táhl díl, než jsem předpokládala, do toho bylo, že soud o dítě a tak podobně, což taky bylo dost psychicky náročný. No a když už zase to všechno vypadalo, že to bude fajn, tak se tatínkovi vrátila rakovina. Mm-hmm. Dost nečekaně, protože jsme mysleli, že je pod kontrolou lékařů a že to bude všechno v pořádku, takže to byl takový další nečekaný moment. No a do toho ještě potom přišla zase nečekaně výpověď z druhé strany, tentokrát od mého zaměstnavatele z organizačních důvodů. Mm. Takže tehdy se mi náhodou dostal do ruky časopis Psychologie, moje psychologie. Když jsem tam uviděla tuhle tu výzvu, tak jsem si řekla, zkusím to napsat a uvidíme, no. Mm-hmm. Aleši, když jsem poslouchala příběh Tamary, tak jsem měla pocit, že si v začátku neudělala takovou malou chybu, ale to nechám na vás jako na odborníkovi, jestli měla dělat dvě věci najednou. Dávat žádost o rozvod a zároveň měnit práci, jestli to nejsou dva základní pilíře, které by měly mít každý svoje stěžení místo v životě. Já si myslím, že tam to ale jinak v podstatě nešlo už udělat, jestli jsem to dobře poslouchal, takže tam to přišlo v podstatě jako blesk z nebe, že obě dvě věci se udály ve velice krátkých časových okamžicích. Takže vlastně tam ča v tom jako uvízla někdy, ale my všichni někdy uvízneme tak nějak v důlku a chtěli bychom některé věci měnit, ale ať jdeme jakoukoliv stranou, tak jsme tak nějak jako v pasti. Mm-hmm. Co se děje v našich hlavách, když se nemůžeme z pasti vymotat? Je tam něco, co nás brzdí, protože na nás někdo v určitý období jinak působil, než měl. V čem vy vidíte ten základní problém, že se prostě nemůžeme vymotat z toho důlku a vykročit s něj? No, já to řeknu tak, že z každého důlku se můžeme vymotat, ale musí nám naše vlastní hlava poskytnout informace, jak to udělat. Ale když třeba výchovou jsme byli nastaveni tak, že nám ta hlava říká, no ale podívej se, jak si dopad. Klasika, podívej se na sebe, kde jsi skončil. A nebo to, co jsme často slýchávali, vidíš, já jsem ti říkala, že takhle dopadneš. Tak vlastně skončíme v té díře. A vlastně místo toho, aby nám naše vlastní hlava pomáhala, jak z toho ven, tak nám pěkně ještě hezky nandavá a vlastně pak se často bez pomoci někoho druhého z toho nedostaneme. Mm-hmm. Tamaře se v autobuse stalo to, že vlastně všichni, kterým se to neštěstí událo v samotný okamžik, tak přijeli všichni na pomoc. Takže se tam sjíždělo vlastně do Chorvatska. Odevšad váš manžel si užíval dovolenou někde ve Francii a vůbec ho nenapadlo vlastně pro vás jet. Toto se u vás uložilo hodně hluboko, anebo už Aleš na tom měl možnost pracovat, aby to z té vaší duše dostal, aby to tam nebylo dál uloženo? Tak já myslím, že to tam určitě ještě pořád trošku je, protože s tím se asi člověk dost těžko srovnává, když člověk nejbližší, i když v té době samozřejmě už byla podaná žádost o rozvod, takže tam byl ten argument, že nebyl důvod, protože přece už se rozcházíme, ale pořád tam bylo to dítě společný. Že jo? Takže to jsou věci, které zůstanou asi hodně hluboko a myslím si, že ještě budeme muset na tom trošku zapracovat, aby se to z té hlavy dostalo, protože tohle si myslím, že byl takový dost zásadní moment, který sice na jednu stranu mi řekl, ano, udělala si asi ten dobrý krok, že si se rozhodla prostě od toho člověka odejít, že to tak má být, protože člověk neustále pochybuje, když už založíte rodinu, furt máte tu snahu, aby ta rodina fungovala, aby jako setrvala, protože kvůli tomu jste do toho šli, aby tam byla ta rodina, která bude fungovat. Ale na druhou stranu, pak když se uděje něco takového, tak si říkáte, tak asi to takhle je správně, tak ten krok prostě měl přijít, ale
pořád to tam asi zanechává nějakou negativní stopu, na které asi budeme ještě chvilku pracovat. Aleši, v čem jste začínali s Tamarou pracovat? Na čem to bylo? Když jste se poprvé setkali, je to vlastně 2 měsíce, co spolupracujete, tak kde jste začal tesat první kamínek a co jste začal obrušovat? Kde jste začal tesat? No, myslím si, všechny ty věci, které jsme dneska tady zmínili, tak on ten coaching většinou začíná tím, že se musíme my dva nějak seznámit. Já jsem vlastně o Tamče nic nevěděl, takže ona mi postupně vyprávila to, co vlastně vykládá tobě tady. Vlastně ten životní příběh, ale on vlastně každý životní příběh v nás zanechává určitou paměťovou myšlenkovou stopu. Takže ono jedno, vlastně odkud se začíná, protože vždycky se stejně dobereme k tomu, kde ty problémky v hlavě zachované jsou. Mm-hmm. Vy jste teď uprostřed projektu, kdy má vyvrcholit vlastně konec a tam se z toho důvodu, co vás ještě bude čekat, jaké technologie Aleš na vás ještě bude moct uplatnit. Kdy je konec? Kdy se máte znova všichni potkat? Plánovaný konec ještě snad před prázdninami, ale vzhledem k tomu, že se nějakým způsobem jsem delší dobu, než se asi plánovalo, hledali odborníci pro nás pět, tak mám pocit, že teď je stanovený konec na konec letních prázdnin. Takže to máme ještě skoro 3 měsíce máme před sebou. Mm-hmm. Takže vy jste teď ve fázi čeho, Aleši? My teď v podstatě děláme to, že hledáme základní mozkový programy. To znamená to, co se mozek naučil během různých životních cest, ať už to byla maminka, tatínek, nehoda, partner. Takže vlastně hledáme programy, no a snažíme se pracovat na takzvané mozkové mapě, to znamená, aby se ty programky z hlavy vymazaly pryč. Když by se teďka mohl poslat nějakou informaci našim maminkám, protože jsem přece jim říkala, zastavte se a chvilku poslouchejte, dal byste nějakou mazací gumu? Mazací gumu na to, abychom si doma udělali nějakou rychlou terapii, když se nám něco stane, tak aby jsme se tam neuložili do té paměťové stopy. Tak abych určitě perfektní guma je to, že se v životě nesmířit s tím, s čím nejsem dlouhodobě spokojen. Nemyslet si, že se to změní jenom tím, že budu přemýšlet nad tím, že se to možná jednou změní. Uh-huh. Říct si, hele, žiju jednou a já si z toho svého života udělám ráj a začínám právě dnes. Tamaro, máme 20 nebo 30 vteřin do konce. Je vám s Alešem dobře? Je to vaše jako životní opora? Samozřejmě ne, že si ho vezmete, to samozřejmě asi ne. On tady musí pomáhat dalším spoustě žen, ale co vám dělalo tak jako nejlíp, když jste se spolu potkali poprvé? Že vás poslechl, vyslechl? Tak určitě je to tam ten moment, kdy vás někdo poslouchá a je vidět, že to vnímá a nějakým způsobem s tím je schopen pracovat a dát vám nějakou zpětnou vazbu a odezvu, aby vám vysvětlil, proč se děje to, co se děje. Takže určitě. Takže do konce projektu zbývají 3 měsíce. Já vám přeju hodně úspěchu, abyste si to všechno v životě poskládal tak, abyste dál byla šťastná. Pozdravujte doma dceru, ale mějte se moc hezky, nashledanou a zase někdy v Supermámě na viděnou. Mějte se hezky, nashledanou. No a Supermáma také se startuje další novou rubriku. Budeme totiž společně cvičit, budeme dělat kruhové tréninky, prostě budeme se věnovat vlastnímu tělu. Takže vy teď, kteří si chcete doma zacvičit po době kruhového tréninku, máte možnost. Snad každá žena si přeje být krásná a ve formě, ale proto se samozřejmě musí něco udělat. Jedním ze způsobů je kruhový trénink pro ženy. My jsme navštívili Expressku, kde takový trénink probíhá. A já už to vítám trenérku Šárku. Ahoj Šárko. Ahoj Hanko. Šárka nám vysvětlí, co takový kruhový trénink znamená a také mě jim dneska provede. Kruhový trénink je to takové cvičení, kde vybíráme na těch destičkách a stepech takové cvičení, aby jsme se prohřáli, aby jsme zvýšili tepovou frekvenci, aby jsme hubli a vlastně pak to formuje na těch strojích. Jinak ty stroje jsou hydraulické pístové, nastaje se tam odpor a tím vlastně je to bezpečné pro ženy, pro všechny typy žen. Uh-huh. Jak často by se kruhový trénink měl cvičit, aby byl viditelný výsledek? Tak nejméně 2x, ale doporučujeme 3x týdně, ale by se měl i čas na tu regeneraci. Uh-huh. Pro koho je kruhový trénink určený? Zvládnou to opravdu všechny ženy? Určitě, zvládnou to úplně všechny ženy. Protože vlastně ty stroje jsou bezpečné, používají se v Německu na rehabilitaci a na destičky jsou odpružené, takže šetří klouby. Vlastně způsobů na hubnutí, na zpevňování je hodně. Proč bychom si měli vybrat právě kruhový trénink? V čem je jiný, v čem je lepší? Právě proto, že tam je ten princip toho střídání, že vlastně máme tu fázi zvýšené tepové frekvence a pak vlastně sklidníme a formujeme na těch strojích. O tom to je, že vlastně máme to v to střídání, proto je pro ty ženy ideální. Tak super, teď si mě nalákala, už se těším, tak jdeme na to. Jdeme na to. Šárko, jsme na prvním stanovišti, tak co si tady bude dít? Zřejmě na destičce, aby jsme se prohřáli, aby jsme zvýšili tepovou frekvenci, aby jsme vlastně do toho kruhu vůbec mohli vstoupit. Destička je odpružená, šetří klouby, takže na ní můžeme vybírat cviky, klidně nějaký jogging, cokoliv, nějaké skoky.
aby jsme se právě prohřáli. Kdybychom dali hodně velkou zátěž, jakoby zvýšili hodně tepovou frekvenci, to by to bylo spíš na tu kondičku. A my chceme hubnout, když jsme se domluvili, takže získáme právě lehkým joggingem. Uh-huh. A co by se stalo, kdybych nezačala tady tou destičkou, kdybych rovnou šla na přístroj? Mala by si se zranit, protože by si nebyla prohřátá. Jo, mala by se natrhnout sval, natáhnout, cokoliv. A bylo by to hodně nepříjemný druhý den. Tak to rozhodně nechceme. Počkáme na gong. Počkáme na gong, jdem na to. Jdem na to. Tak. A šlapem pořádně. Zkusit to. Stažený bříško, pravidelně dýchej. Tak, super. Jak rychle? Záleží na tobě, na tvý kondičce. Protože ze začátku stačí pomalejš, fakt se jenom prohřát pořádně. Jo? Tak. Paráda. Už jsi prohřátá trošku? Jo, jo. Až bude gong, pojedem na stroj. Uh-huh. Se na to připrav. Jdem na to. Tak, jako jsme na stroji, tady se posiluje horní část těla, hlavně paže, takže biceps, triceps. Takže budeš sedět rovně, záda v rovině, bříško zatažený, lokty si dáš na tu podložku, už může, když si lokty na podložku, tak, ještě nohy si sem polož, tak, otočím si rukojeť tímhle způsobem, chytnu ze spoda, tak, a budu přitahovat nahoru dolů, jo? Tak a tím budu zatěžovat nebo posilovat kterou část, když tak držím ze spoda? Když jsi ze spoda, tak posilujeme biceps, triceps. Při výdechu nahoru posiluješ biceps a kdyby jsi se tím trošku pohrála a vydechla dolů, tak triceps. Uh-huh. A když bych to udělala takhle? Když otočíš tu ruku, je tak přesně tak, tak posiluješ triceps a předloktí. Zkus si to klidně, když to trošku cítíš. Hlavně nekroutit si zápěstím. Uh-huh. Takže zápěstí mít... V rovině, furt v rovině. Takhle. Lokty furt přilepený k podložce, jo, nenazvedávat různě, hlídám si furt ramena dole. Dobře. Takže zase ze spoda. Tak jo. A můžeš. Čekáme na gong. Čekáme na gong a vyzkoušíš si půl minutku. Tak jdeme na další část. Co se tady bude dělat? Teď budeme posilovat spodní část těla, zejména stehna vnitřní a vnější stranu stehen. Tak to se určitě hodí, ale na to se podívejte až příště. Vážené a milé, dnešek je už opravdu za námi a já doufám, že jste si to užili. Mě ty rozhovory opravdu moc bavily a my už vám teď připravujeme další. Já už jenom prozradím, že se můžete těšit na další povídání a také vás pozveme na bosonohý běh. Bosonohý běh totiž bude mít krásnou věc a to je výtěžek, který bude putovat na projekt Podporuj mě. A podporovat bude odcházející děti z dětských domovů na jejich cestě do dospělého života. Mějte se hezky a naschledanou. Dovolte, abych vám teď představila své další hosty. Jsou to cestovatelé a je to Miroslav a Bronislav Háblovi. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste procestovali určitě spoustu kontinentů, ale jeden, který vám trošku změnil život, protože jste si vlastně začali podnikat, tak to byla Brazílie. Na jakou dlouhou dobu jste se v Brazílii zastavili a co všechno jste tam měli možnost vyzkoušet? Tak my jsme byli v Brazílii asi třikrát. Dvakrát během našich cest, co jsme pracovali na zaoceánských lodích. Tak to vždycky během karnevalu, ale potom já jsem měl tu příležitost, dostal jsem pracovní nabídku na hotelu na Copacabáně v Rio de Janeiro, to vám závidím. Kterou jsem využil a tak jsem se tam odstěhoval a nějakou dobu jsem tam vlastně žil a pracoval a
Díky tomu jsem se dostal k té guaraně, což je jejich národní produkt, který oni si cení víc než kávy. Ano, to je právě ten produkt, který jste nám přišel představit. Takže budeme se bavit o brazilské guaraně. Řekněte mi, vy jste tam guaranu měl možnost vyzkoušet. Pak, když jste se vrátil do Čech, tak se tady stala nějaká zásadní věc pro vás. Vy jste se rozhodl, že to tak nenecháte a že začnete v té věci podnikat a dovezl jste vlastně do Čech tu správnou kvalitní guaranu, takovou, jak má vypadat. Nepletu se? Přesně tak. Přesně jste to řekla správně. Nevěděl bych to, kdybych tam nežil. Jo? Tam šlo o to, že když jsem se vrátil do České republiky, tak jsem si myslel, že všechny ty guarany jsou stejné, tam není rozdíl, ale když jsem si vlastně koupil balení tady v České republice, tak jsem zjistil, že ten účinek je úplně jiný. Poté jsem se začal vlastně pídit, proč tomu tak je, a ono to všechno je ve složení. Jo, když je dobré složení, je dobrý účinek. A já jsem zjistil, že tady třeba ve spoustě tabletek guaranových je přidáván ještě třeba syntetický izolovaný kofein. Což asi úplně není správně dávat do guarany kofein. Proč se to tak děje? No, ono je to totiž levnější způsob výroby, takže se to nedělá přesně tak, jak by vlastně to dělali sami Brazilci. Ti to vyrábí v podstatě ty tablety tím způsobem, tak jak to má být, že vlastně pomelou semínka se prostě potom vlastně slisují a tím pádem obsahují veškeré vitamíny, minerály a biologicky aktivní látky, které jsou vlastně guaraně vlastní a které jsou pro člověka tak blahodárné. Přesně my tak. Tu kvalitní od nekvalitní poznáme podle toho, jak vy jste říkali, pánové, že nám začne bušet srdce. Po normální guaraně by v podstatě měl být klasický normální průběh, jako bychom ani nezaznamenali, že se něco děje, kromě toho, že se asi začneme víc soustředit, protože to je jedna z devíz právě guarany. Pojďme všechny vyzdvihnout, co všechno má guarana v sobě a jak nám všem může prospět. Kdo se toho zhostí? Může, bratr. Tak dobře. Tak ono, každý si myslí, že guarana je hlavně na energii, což je pravda. Další věc je koncentrace. Když někdo má náročnou fyzickou práci nebo i psychicky musí pracovat, tak guarana ho podrží. Takže třeba teď, když mají děti před sebou období, kde se musí připravovat na maturity, tak je to ideální kombinace, aby do sebe nemuseli dávat žádné energetické nápoje, ale vlastně ta energie na uvolňování v tom mozku jim působí po dobu kolika hodin až? 6 až 8 hodin. No, jako je to hodně využíváno právě studenty na zkouškové, takže máme velmi dobré ohlasy. Když bych měla kamaráda, který má vysoký krevní tlak anebo dejme tomu nějakým způsobem poškozené srdce, je tady nějaká indikace, která by mu neprospěla právě při podání guarany, anebo je to naprosto úplně pro všechny? Pokud ten člověk pije černý čaj nebo zelený čaj nebo kávu nebo kolové nápoje a nemá s tím absolutně žádný problém, tak guarana je daleko šetrnější než tady tyto věci, co jsem vyjmenoval. Jo, ale je pravda, že třeba pro maminky díky obsahu kofeinu nebo guaraninu, což je analog kofeinu, tak se nedoporučuje při kojení a při těhotenství. Pochopitelně potom, až už přestanou maminky kojit, tak mají dostatek práce s dětmi, tak tam už potom se doporučuje tu guaranu si vzít, protože ono to pomáhá i, když je člověk nevyspalý, když má málo času na to, aby zregeneroval a tak dál. Nabízí se zeptat. Všichni používáme, když jsme nevyspaní, že se chceme nakopnout kávou. Ale podle mě je to jenom krátkodobý účinek, když vypiju kávu. Jak je na tom guarana? Sami kávu máme rádi. Rádi si dáme, ale jenom tu brazilskou, kvůli té chuti samozřejmě. Ale jestliže chceme dodat energii, tak určitě je lepší zvolit guaranu, protože je přírodní. A oproti kávě je zdravější. Káva rychle nastoupí, rychle opadá, překysluje žaludek. Guarana nabíhá pomalu, tím, že se rozkládá ve střevech jakoby, a ne v žaludku, tak nepřekysluje žaludek a působí 6 až 8 hodin. Takže třeba, když někdo by chtěl hubnout, a dá se říct, že tato věc mu může na cestě hubnutí pomoci? Určitě ano. Ono se doporučuje i vlastně při různých dietách brát guaranu, protože ona zahání pocit hladu. Jo? Člověk se cítí jakoby sytý a nemá potřebu někde něco pořád jakože uzabávat. Takže jako v tomto případě je taky opravdu výbornou kombinací s
tím, že člověk upraví svůj životní styl a trošku cvičí taky, že a tak dále. Mě na tom jako sportovce začalo bavit to, že jste říkali, že vlastně díky guaraně se odplavuje kyselina mléčná z organismu. Je to tak? Ano. Uvolňuje se kyselina mléčná, tím pádem se snižuje bolest. Tím pádem se asi dříve také regeneruje, že jo? Tak, tak. Vy jste sem přinesl několik produktů, pojďme si je představit. No, je to pořád jenom guarana, ale v různých balení. Máme třeba 20 tablet balení, což máte při počtu, řekněme, 2 tablety denně, tak to máte na 10 dní, to je taková vlastně... Já bych se u toho počtu zastavila. No. Je tady nějaký návod, kolik tablet denně bychom si měli dát, abychom nepřesáhli nebo nepřekročili nějakou hranici? To potom každý pozná sám. Záleží na citlivosti organismu, kolik člověk váží, jestli třeba pije kávu 1, 2, 3 denně, jak... Ale my doporučujeme 2 tablety denně. Po 2 tabletách. Člověk může vždycky snížit, ale může taky přidat. Jo? Tím se člověk nepředávkuje, není to škodlivé, není to návykové. Ale tu dávku si zvolí každý sám. Takže říkáme, tady máme balení 20 tablet, při 20 kusech. No, tady je 50 tablet, což už je, řekněme, na měsíc. Je to velmi skladné. Člověk si to může dát do šplíku, vozit to v autě, mít to v práci, dá si 2 tablety, 2 ráno a má. A tady máme ještě prášek, nebo to si můžu přidat třeba do... To je 100% pomletá guarana v prášku. Z toho můžeme vyrobit čaj. Ono totiž, tady je možnost vyrobit si vlastně buď to jako na způsob čaje, nebo se to přidá jenom do studené vody. A když přidáme citronovou šťávu, ale jako z citronu, žádnou citronku, ano. Jo, a med, anebo třtinový cukr, tak vyrobíme jako opravdu osvěžující nápoj na horké léto se studenou vodou a na chladnou zimu s horkou vodou. A prostě je to takový guaranový čaj, který opravdu chutná a ještě vlastně člověka povzbudí, takže... Řekněte mi, je tady spousta věcí, na které si naše tělo zvykne. Tak jak si zvyknete na chuť kávy a potom vlastně na tu potřebu kávy. Je to stejné s guaranou, anebo ji můžu použít jenom v okamžiku, kdy mám stresové období, kdy na sobě cítím velkou únavu, protože mám velké pracovní nasazení a přesto, když ji potom přestanu brát, tak se u mě neobjeví návyk a taková ta zase potřebu guaranu. No, tak to nehrozí. Máme tady velmi chytrou knížku od vlastně německého homeopata Walter Liebecka, kde on tady právě tu problematiku řeší a říká v ní, že je daleko zdravější, menší dávky, ale dlouhodobě, jo, každý den, než jenom tak nárazově. Takže spíš doporučujeme menší množství, ale dlouhodobě. Říkala jste, že Brazilci to mají jako svůj život a budič všelečivou bylinku nebo rostlinku. Je to bylina nebo je to rostlina? Tak je to taková liána, která dorůstá až 10 metrů, takže pěstuje se jakoby víno skoro, protože i ty bobulky, jak je vidět, tady ty červené bobule vypadají jak vinná réva v podstatě a když jako uzrají, tak puknou a objeví se takové oko a o tom je legenda. Je to vlastně jedna mála rostlin, co má vlastní legendu a opravdu Brazilci si váží jako dar bohů. Pojďme si teď ale něco říct k cenám těchto produktů. Nejdříve mě asi zajímala cena tady toho balení po 20 a pak toho většího. Takže 20 tablet 82 korun, doporučená cena. To máte na těch 10 dní. Tady máte 50 tablet, což už je měsíční jakoby balení. Ano. A tam ta cena je na 175 korun. A pak máme ještě maxi balení, vlastně tady v tom sáčku, ano. Kde... Maxi velké, maxi výhodné. Maxi velké, maxi výhodné, maxi ekonomické, ano. Kde už je 200 tablet a je za cenu 525 korun, což znamená, že je tam 50 tablet zdarma. A to už je na 3-4 měsíce. Já si myslím, že spoustu našich maminek to třeba v tomto období, kdy nás teď sledují, zaujalo, že by to třeba mohli koupit svým tatínkům, aby vydrželi v noci, když ona se bude chtít třeba vyspat a tatínek, aby fungoval. Pojďme si říct cenu. Pojďme si říct cenu a pojďme si říct ještě jednou kontaktní adresu. Takže cena je 525 korun, je to balení na 4 měsíce. Ano. Menší balení je 175 korun, to je na měsíc. A tady to nejmenší balení, to je 82 korun, to je na 10 dní. A dá se koupit buď na našich webových stránkách, kde je spousta zajímavých informací, nejen o Brazílii. Pojďme zmínit tyto stránky. www.guaranaplus.cz www.guaranaplus.cz A vy jste nám taky přišli udělat radost, nejenom mě, protože já už jsem od vás dárek dostala, ale také našim maminkám. My tady máme soutěž, takže pojďte mi prozradit soutěžní otázku a já potom prozradím, kam můžou maminky správné odpovědi posílat.
Takže bude soutěž vlastně o 3 kusy tady tohoto balení, ano, které je na měsíc. A soutěžní otázka zní, kde byly vyrobeny tyto guaranové tablety. Kde byly vyrobeny tyto guaranové tablety? Takže já už jenom řeknu adresu. Je to supermama@metropol.cz, kam vy můžete posílat své informace. My jsme si povídali s pány Miroslavem a Bronislavem Háblovými a povídali jsme si o brazilské guaraně. Mějte se moc hezky a děkuju za návštěvu u nás Supermámě. Naschledanou. Díky moc. Děkujeme vám.